Já dneska mám tu výhodu na konferenci vystoupení, že jsem technický, takže vlastně všechno je řečeno přede mnou, že už jsem rád, takže odpadne spousta věcí. Jestli správně chápu problematiku, je to si vyjasnit pojmy. Já se omlouvám, já nebudu tak obecně historicky hovořit jako kolega Roja, který tam nastínil dobu boje o charakter republiky, ani na to špat s takovým filozofickým historickým aspektem jako kolega Bureš, budu se spíš držet pouze československé tématiky. Ovšem právě ty filozofické nejasnosti bývají důvodem mnoha vlastně zbytečných sporů. Jestli to můžu chápu, německými radami je možno rozumět ve smyslu našeho pojetí spíše politické orgány, vzniklé pod vlivem Sovětů, byly to vlastně sbory důvěrníků ze závodu. Já bych jenom Martíne doplnil kolegu Rohala, když tady hovořil o Kladně, mám tady řeč soudruha Antonína Zápotockého v Brně 14. května 1920, kdy podělnický kradář říká toto. Ty mají za úkol vychovávat a zaučovat ti pracující lid převzetí veškeré moci a vlády s rukou dosavat společnosti, budovat ti a obstarávat ti všechny funkce potřebných a uznaných úřadů, nebo jak soudnictví, tak hornictví, okresní hitmanství, to byla řeč, obecní správy a ostatní administrativní složky dosavadní by byly likvidovány a na jejich místě vstoupily by v život nové správní a administrativní útvary, které budou odpovídat i přání a potřebám doby a pracujícího lidu. A co se týče bytové nouze, dovolte, Antonín Zápotocký pokračuje. Také bytové nouzi osvědčila s akademskou dosti dobře působnost místní brněnské rady. Také by měli ve městě hrozivou nouzi pobyty. Jak to píše krásně Franta Sauer, Habá ze Žižkova, Černá ruka, kdy na Žižkově ty obsazené byty okamžitě přidělovaly váleční vdova, rozmá dětmi a podobně. Podle bytového zákona a prováděcích nařízení zákona o ochraně nájemníků nebylo vůbec možno pro sebe rekurzy, to znamená odvolání a obezličky, majitelů domů a velkých bytů zmírnit i nouzy o byty. Dělnická rada kopila se i této otázky, provedla v celém městě prohlídky bytové a energeticky doplnila nedostatek zákona tím, že z největší části nouzy o byty trpící radikálně umístila. Tak se stalo, že nejhorší píseň o byty byla odstraněna. Samozřejmě Franta Sauer to řešil trošku mimo systémově i vzhledem vůči dělnickým radám. Takže dělnickým radám můžeme nazývat to, o čem jsem hovořil, sbory důvěrníků ze závodu. Kromě toho ovšem, a o to vlastně je můj pokus o referát, můžeme mluvit o závodních radách či výborech nebo dělnických a zeměstnaneckých radách, které byly spíše spojeny s pracovním prostředím a v tom roce 1820 nebo jindy delegovaly své delegáty do vyššího levelu, do vyšší úrovně. Nicméně i po té vyšší porážce 1920 a podobně se udržely, vznikaly nebo dokonce byly zákonem zřizovány v různých výrobních odvětvích. Prvním takovým, pak teda vrátím k něčemu jinému, prvním takovým, který stojí za zmínku, byl zákon 330 z roku 1921 o závodních výborech, který umožnil zřízení těchto orgánů v každém závodu, který zaměstnával aspoň 30 zaměstnanců. Tyto výbory, cituji, jsou povolány, aby hájili a povzbuzovali hospodářské, sociální a kulturní zájmy zaměstnanců. Měli dále dozírat na zachování mzdových a pracovních smluv a řádů, podle potřeb dokonce nahlížet do mzdových a platových listin závodů vedených. Předpokládá se jistá součinnost se zaměstnavateli a odborovými organizacemi, dále spolupůsobili při udržování kázně a pořádku. To už je samozřejmě jednoznačně reformistický postoj. Podobně jako pečel o dobrý poměr mezi správou závodu a zaměstnanci a urovnávat nestranně spory vznikající. Československo bylo národnostním státem, urovnávat spory vznikající z příslušnosti k různým náboženským, politickým, národním nebo odborovým organizacím. Měl rozhodně spolupůsobit
způsobem poradním při hromadném propouštění zaměstnanců. A rovněž měli určité pravomoce při propouštění dělníka nebo zřízence, to byly dvě naprosto zákonně dané kategorie, který byl zaměstnán v závodě více než 3 roky. Co je ovšem důležité, že i tehdy bylo jasně dáno, že závodní výbor nesmí zasahovat je do správy a provozu závodu samostatnými nařízeními. Aktivní volební právo bylo omezeno jen malými omezeními o věku a délce zaměstnání v závodě, pasivní bylo od 26 let, to samozřejmě nějak souviselo s tehdejším pojetím dobu zletilosti, dospělosti a obecně volebního práva. A bylo to také odvisle od té doby zaměstnání v závodě nebo v oboru. Závodní výbor se volil na 1 rok. To byl opravdu veliký pokrok. Protože můžeme vnímat, že ty závodní výbory vlastně nějakým způsobem i v té tak už zmíněné problematické Masarykově republice nějakým způsobem řeší klasický spor práce s kapitálem. Samozřejmě dříve před zkušeností první světové války byl ten pokus o smír práce s kapitálem, který vlastně dodnes je velice třeba myslím zřetelný a čitelný do papežských encyklikách, to je Quadra Gesimo, ano, a Rerum Novarum a podobně, které jsou někdy prezentovány jako ta nejlepší sociální politika. Ona by jistě byla, ale neuspokojuje ani ty, ani ony. Spíše ještě méně uspokojuje ty zaměstnavatele přirozeně. Takže jenom pro zajímavost, vždycky horníci, kvůli tomu, že to bylo tradiční, nebezpečné povolání, spjaté různými rituály a podobně, bylo podobně jako třeba typografové, bylo trošičku jako zvýhodněno, dobývali těch práv si spíše a dříve a více. Takže chci zmínit společenstvo při hornictví, která byla zřízená zákonem, říšským zákonem 156 z roku 1896, což je ještě to staré patriarchální řešení všeho, kdy se hovoří o tom, že mají pěstovatí ducha pospolitého a ducha hornického, jakož i zvyšovatí čest stavu mezi členy. Měli napomáhat společným zájmům, a to opatřeními účelnými a zákonně přípustnými, zejména zřizování ústavů obecně prospěšných jako opatroven, dětských zahrádek, škol, konzumů, oulů ještě v té době a podobně. Měli pečatované dělníky a opět zabraňovat, aby nevznikaly protivy mezi zaměstnavateli a jejich dělnictvem nebo jednotlivými kategoriemi dělníků. Takže to je jenom trošku pro dneska, pro dělejme tomu. I když říkám, že ten smír práce s kapitálem, o něm se pořád hovoří a tohle je možná to, které vlastně možná implicitně zmiňoval. Na tento zákon pak navázal zákon 144 v 1920 o závodních a revírních radách při hornictví, což samozřejmě zase je výsledkem určitého napětí v době boj o charakteru republiky. A znova se říká, že závodní rada nesmí zasahovat do administrace a provozu závodu samostatnými nařízeními. Takže tohle je asi tak první republika. Není to tak úplně málo, je to proti předchozímu vývoji ten zákon především 330 nebo i tento hornický v sobě obsahuje strašně vlastně pozitivního, ale možná to znáte z těch kritických filmů nebo knížek, že samozřejmě ti zástupci dělnictva, hornictva se mnohdy nevíme, aspoň takto komunistická propaganda pro se 48 to namnoze líčila, pochopitelně těmi zaměstnavateli za různé výhody a podobně dala trošku po zotách skorumpovat. To je vždycky problém, tomu se ještě vrátím. Děkuju, takže mám ještě 15. Takže už to roce 1945 význam druhé světové války nemusíme vůbec zmiňovat pro radikalizaci celé společnosti, mimo minimálně evropské, jisto platí pro celé euroazijské, ale možná vlastně třetího světa, svět jde doleva. Je to zákon, dekret prezidenta republiky 104 45 o závodních radách.
Ty jasně, ten dekret je vlastně naprosto úžasný, je tak úžasný, že se vlastně pro se 48 stane velmi, velmi nepohodlný. Říká se tady například, zájmový zastupitelství zaměstnanců závodně jsou závodní rady nebo závodní výběr podle počtu, podniková rada, náhradní orgán závodního zastupitelstva. Ovšem, zároveň se říká, vedení závodu náleží správě závodu a ona je zvláště odpovědnou za podnikání a jeho úspěch. Závodnímu zastupitelstvu nepřísluší zasahovat do správy a provozu samostatnými nařízeními. Ale má být ve stálém styku se správou závodu a má všechno přispívat prostě k obecnému prospěchu a obnově republiky. Já si dovolím citovat z jednoho článku, který jsem si kdysi dovolil napsat o závodních radách, kde se zcela jednoznačně říká, je to citace z Věstníku závodních rad z června 45. Snad jste ji slyšeli otázku, kontroluje závodní rada pouze, nebo není činnost jen kontrolní a spočívá též ve spoluúčasti při správě podniku? Tím, že závodní rady prováděly preventivní kontrolu, spoluúčastnili se vlastně na řízení. Závodní rady vycítily, že není doba pro opatrnické vyčkávání, až správa podniku udělá chybu a pak zhalas se na tuto chybu upozorňuje a získává se popularitu dopravování způsobené škody. Závodní rady dobře vědí, že na to je doba příliš vážná. Proto závodní rady vybídly správě závodu ve spolupráci, vyjádřují svůj souhlas nebo nesouhlas k opatřením závody dříve, než tato opatření nebudou platnost a jsou prováděna, jinými slovy, činně spolupracují při správě závodu. To je, myslím, jak se opravdu vypořádně důležité, že závodní rady do února 48 opravdu na mnoha místech, a zase to známe z literatury a z filmů, kdy závodní rada, předseda závodní rady, Udva z Barsu, ty si to znáte, že jo, to byl ten, o jehož neuvedení rozhodoval se politický sekretariát UVKSČ v roce 54, Rajo Marvar, že jo, předseda závodní rady je něco mnohem víc než ředitel závodu. Je to samozřejmě ta jemná, už asi tvrdá ironie, Klose Skadára. Toto se odborů příliš nelíbilo. Dělnické rady sami o sobě, rok 56, když jsem se tomu hodně věnoval, odbory v roce 56 celá společnost se ocitly pod velkým tlakem něčeho. 20. sjezd, diskuze. Najednou tady se objevuje do Jugoslávie, Polska, Maďarska. Odbory jsou z toho velice nebyly překvapeny, více méně dělnické rady odmítají z jednoho prostého důvodu. Říkají třeba i toto. Nebudeme se vracet k závodním radám. Ty už jsme měli v době proti boji proti kapitálu roku 48. Dnes máme téměř 90% odporu organizovanost. Nepotřebujeme vedlejší orgán. Že jak Jugoslávie, tak Polsko, tak Maďarsko jsou země, kde odborová organizovanost byla tradičně velmi, velmi slabá. Takže rok 56 je trošku bojem o dělnické rady. Odboráři jezdí na středních odborů na různé zahraniční návštěvy do Jugoslávie, Polska, Maďarska a tam je vždycky velmi, ta zpráva z té delegace je většinou velmi nepříznivá v tom smyslu, že vlastně na závodech v roce 56-57 v této době v těchto zemích nerozhodují závodní odborové organizace, ale rozhodují tam dělnické rady. A z toho ty odboráři, kteří se bez pokrytu už tehdy trošičku bojí o své postavení, tak jsou z toho velmi jaksi, jsou velmi jako nepřejmě z toho překvapení. Rozhodli se, že naopak musí pomáhat soudům těchto zemích, aby se opět vrátili k odborům, jakožto škole socialismu, správy a podobně. Takže ty vnitřské rady v Československu byly bohužel v roce 56, byly na pořadu dne, hovořilo se o nich velmi často, dělníci jako něco nového je trošičku vyžadovali, ale třeba Zápotocký v roce 56 tvrdí, dělnické rady nejsou ani u nás ničím novým.
Kdyby měl případek zavřený po válce i u nás, to má na mysli závodní rady, ale on je v podstatě odmítá z toho principu, že tam je ten určitý podíl na zisku. Že dobře prosperující závod, hůře prosperující závod a jinde o určitou jako nivelizaci. To je ten strach z toho, že hůře prosperující závody by podle toho dopláceli, neměli by takové výhody, jako když to byla organizace vlastně třeba na rekreaci, o níž odborech šlo vždycky nejvíc, může přispívat stejně. Vy ty Němské rady samozřejmě byly trošku něco jiného, a tento moment tady je. Samozřejmě Němské rady nebyly zprovozeny s tím ze světa, jenom díky Zapotockému, ale zahraniční rozhlas, Svobodná Evropa, vlastně, že trošičku můžeme se to myslet, co spodnicovat do staré zaměstnance, aby se na tou myšlenkou pořád jaksi zabývali a aby jaksi požadovali tyto možnosti. Rok 68. Rok 68 přináší návrh zákona o socialistickém podniku. V podstatě 20. srpna to nehraje velikou roli. Po 21. srpnu se ROH, Revoluční odborové hnutí, stává vlastně nejmocnější silou odporu proti plíživé kontrarevoluci, plíživé normalizaci, a to v podstatě až do 21. srpna 69, možná až do podzimu nebo do zimy let 69-70 a minimálně do jara 69 se všechny síly reformistů, revizionistů, jak chceme, se soustředí na dvě věci, na odbory a na zákon o socialistickém podniku. Co zákon o socialistickém podniku předpokládá? Zaměstnanecké rady. Zaměstnanecké rady, které vznikají jako experimentální, jako přípravné výbory nebo přípravné výbory podnikových zaměstnaneckých rad, vzniká jich několik set. V Československu zase paradox nebo nerovnováha mezi českými zeměmi, Čechami a Slovenskem. Naprostá většina vzniká v Čechách. Na Slovensku jich vzniklo na prstech snad obou rukou, ne-li jedné. V lednu v Ostravě, myslím si přesně jistě, uskutečnil sjezd zástupců delegátů zaměstnaneckých rad. Nikdo přesně neviděl, co by měli v tom Čikově modelu vlastně znamenat. Další taková zajímavá skutečnost je, že mnohdy do nich byly, byť se nazývali, dělnickými radami, byly to pro ty podnikové rady pracujících, většinou byli do nich voleni technici, jako řekli THT pracovníci, technicko hospodářské pracovníci, to se odůvodnilo tím, že dělníci jsou tak vyspělí, že za sebe nechávají mluvit ty zkušené, ty lepší, ty zase do diskuze. Pochopitelně kdyby normalizace se toto jako vrací jako bumerang, jak to vlastně s těmi radami mělo být, když tam jsou voleni tyto technici mnohdy s podivným kádrovým profilem, který vyplývá z ředění dělnické třídy v roce 1948, kdy do ní přišlo na mnoho set tisíc lidí z jiného než dělnického prostředí. Ta otázka pro sociologii, Kaplan to ve Svítničkách krásně řeší, jako dělníkem nechcete být navždy, že jo? Ta představa, já jsem sice dělník, ale to už musí být a tak dále. To je trošku ta limita té dělnické samosprávy, podle mě. Ty zaměstnanecké rady, rady pracující v podstatě teda pak končí, ti lidé jsou na to mnohdy velice prezepkováni, vylučováni třeba z odboru organizací pouze proto, že byli členy přípravného výboru podnikové rady pracujících někde v nějaké velké závodě, možná jsou i dále státo bezpečnostně stíháni. Kdybyste o to měli větší zájem, už to samozřejmě nestihl, vychází do roku 89, možná 90, vynikající teoretický časopis Odbory a společnost a tuším čísla 4 z roku 69, ocené číslo 4 z roku 69, to byla asi 14 minut, jo. To celé číslo je věnováno dělnickým radám. Jsou tam takové jména jako Dragoslav Slejška, vynikající odborový
sociolog Milan Bárta, který v roce 90 píše o odborech. Tyto lidé tam píší krásné teoretické články, co dělníci a mistři, to jsou zase je trošku úrovně, očekávají od podnikových rad. Takže to asi tak z těch reálí, co jsem k vám chtěl říct. 10 minut, no víte, já jsem ukázněný, takže skončím dříve. Ten věčný boj mezi organizovaným kapitálem a tu organizovanou, tu méně organizovanou prací našel v Československu vždycky nějaký výraz, jak jednotná odborová organizace, která vlastně, a to vlastně jsem ještě zapomněl, to bych chtěl říci, vlastně svým způsobem jako naplnění podle mě té dělnické rady byly závodní výbory, kdybychom mohli věřit zákonu číslo, já to sice znám na stavit, ale radši se podívám, že prostě tak úplně věřím. Je to zákon 37 z roku 59 o postavení závodu výboru základní organizací revolučního odborového hnutí. Je to v podstatě usnesení 4. všeodborového sjezdu ze stejného roku. Ten je tak neúžitelně široký, že ji kritizovali už v 60. letech sami odboráři a od mnoha věcí se v podstatě třeba už před rokem 68, než kvůli 68-9 vstoupilo. Preambule odkazovala na ROH v duchu marxismu-leninismu, nebo spíše si leninismu, jak jsem říkal, jako na školu správy a socialismu. Tento mimochodem, tento zákon už je ze 104, roku 45 o závodních radách. A on definuje, ale to je zajímavé, dvě věci. Definuje součinnost závodního výboru se zaměstnavatelem v přípravě plánu, jeho rozpisu, kontrolu kolektivních smluv, dále projednávání, mělo být zvedení projednávány všechny důležité otázky provozu, hospodaření, výstavby, zlepšení ochrany bezpečnosti práce. Společně měli organizovat odbory a vedení podnikovou výstavu bytovou, dodržování pracovních předpisů a spolu rozhodování, což bylo ještě mnohem důležitější, kdy se hovoří o tom, že vedení závodu může na některých úsecích udělat platná opatření jen po předchozím souhlasu závodního výboru, například vydávání a změny pracovního řádu, pracovní doby, změny výkonových norem, naprosto nejdůležitější, o co šlo, co má dělník za 8 hodin udělat. Od 50. let se neustále výkonové normy zvyšovaly, ani když se zvyšovaly, zlepšovaly technická opatření, stroje a podobně, dělníci se bouřili, stávkovali. Přijímání a propuštění zaměstnanců například. Takže ještě v roce 89, když probíhá revoluce a na těch odborech jsem tehdy pracoval, jsou tady vlastně Zavadilem a pak Karle Benešem, tak tam vzniklo odborové fórum a tak dále, jsme se o tom bavili a vždycky odboráři říkali, ale vždyť vy máte všechna práva, podívejte se na to, když ten zákon, když byl trošku akomodovaný později, vám to všechno umožňuje. Vy je jenom, jak si jako občané nebo odboráři, vy je nenaplňujete. No a teď už to toho byrokratického administrativního socialismu, kdy ty práva, která tehdy byla, vlastně naplňovat nešla. Dnešní odbory neznám, ale domnívám se, že z toho, co definoval zákon roku 59, o kterém jsem mluvil, myslím, že odbory z toho dneska nemají téměř jako nic nebo velmi málo a i to si zase jako těžko vybuju a prosadit. Takže to je jaksi velice zvláštní. Na jednu stranu opravdu odbory mohly téměř všechno, to byl trošku jako samozřejmě asi v roce 59 ještě nějaká reakce na ty požadavky dělnických rad, protože tady mají opravdu i tu pravomoc rozhodovat o plánech a podobně. No nicméně ani v samém disentu tohle to vlastně nebylo, ta samospráva vždycky úplně reflektována, to nemyslím toho pravicového disentu samozřejmě, ale úplně na závěr už Zdislav Šulc, známý ekonom,
vydal knihu svého samizdatu psáno Incognito a on se zamýšlí nad samosprávou. A on ten samosprávný model, že to souvisí s dělnickými radami, velmi kritizuje. Píše tady, samosprávný model, tento model, jaký reprezentuje Jugoslávie, je vychází přesvědčení, že základní příčinou neúspěchu technokratického modelu je, že roli, kterou v kapitalistické ekonomice plnil kapitalista vlastník, zde převzal stát i jeho byrokracie. Klíčem řešení proto deetatizace společnosti, o tom tady asi šlo. V ekonomické oblasti to znamená přechod k regulovanému peněžně tržnímu mechanismu v kombinaci s principem samosprávy jako položeně univerzálním principem řízení společnosti. Na úrovni podniků to znamená, že manažer se stává úředníkem volených orgánů podnikové samosprávy. On říká, že tato zkušenost potvrzuje jugoslávská, že zpravidla vítězí podnik jakožto pracovní společenství. Podnikatelský zájem ustupuje sociální. Je to ovšem prvo vítězství, neboť okamžitý zisk pracovního kolektivu slušní mzdy je více než eliminován inflační spirálou v celé ekonomice. Nejde však jen podnikatelská ekonomická. Problematický je i sám demokratický aspekt samosprávného řešení. Skutečná samospráva je realizovatelná pouze tam, kde je technicky uskutečnitelná účinná demokracie, tedy v nevelkých společenských skupinách. To však jistě neplatí pro moderní velkopodnik, kde je možnost samosprávné orgány budovat jen na principu nepřímé zastupitelské demokracie. A to už je obětní základna pro vznik nových aparátů, neformálních mocenských skupin, závodské lobby, jak je známe i odjinud, a tedy i pro vznik faktickou vládu jiných byrokratických struktur. Takže Zdislav Šulc v podstatě polemizuje s možná neznámým dokumentem Charty z roku 1989, který se naopak té samosprávy dovolává. Takže to je jenom pár takových slov, že ty věci nejsou úplně jaksi jasné, že dříve, aby se skončil tedy trošku, já nevím, optimisticky, pesimisticky, dříve vlastně všechno bylo zaručeno. Ale bylo to tak, jako ve filmu Robotnici z roku 80, o daňských událostech, kdy Jaroševič říká Valencovi, že všechny práva máte, výstočně daňské, ukážu mu ústavu, ústavě všechna práva máte zakotvena. Lech Valenca, kterého se tehdy, rád tu ústavu vezme, takhle ji roztrne Jaroševičovi před očima, jestli premiér, a říká, jak to budeme mluvit vážně. A jakož to celý je přenášen do výstočních daňské, Jaroševič nemůže odejít a musí začít mluvit vážně, že? Pak to Valencu vynesl těch ramenov a pak to nám všichni známe. Ten film jsem viděl ve Varšavě snad každý den v roce 81 v lednu jsem tam byl. V roce 80 jsem byl pár letů v Danské a pět let tam byl. Dneska bych asi tady nebyl, byl trošku jinde. Takže na tom končí, děkuji vám za pozornost.